To je řešitelný problém, hoši. Já se z toho musím pojebat. Normálně se poštím, kurva, co s tím neuděláš nic. Hoši, to je neuvěřitelné. To je mrt, ty vole. V té žumpě tam je. No, to byl on. Ježíš, Marga, papíče! Kurva, ty vole, já jsem lama jako kráva, ty vole. Stopíte! To není možné! Kurva! Ty pičo! To je vole nemožné, tady jedinou pičovinku! To není normální, kurva! To jsou nervy, ty pičo! Ty pičo! To ne! Kurva! Nebudu to dělat! Hoši, já jedu do píče, tady mám vole do prd! Ty kurvy Slovenské! Tak kurvene! Proč jsem ho netrefil, ty vole, proč jsem ho netrefil?